natáhnout, zamířit, vystřelit a přesně trefit cíl. Schopnosti, které od nepaměti definují úspěšné střelce, ať už loví potravu nebo body pro svůj tým. K bájným postavám minulosti, jako byli Robin Hood nebo Willem Tell, jde v současné době přiřadit i Matěje Pěničku. I když teprve loni odehrál v nejvyšší soutěži první celou sezónu, stačilo to, aby se do povědomí soupeřů zapsal jako hráč, jehož střely velmi často najdou správný terč. Já si pamatuju ještě předtím, než jsem začal hrát florbal, když jsem hrál tenis. A důvod, proč jsem s tenisem skončil, byl, že jsem vlastně jako malinký běhal a střílel raketou do sítě a křičel gól. Takže tam už to asi bylo daný od malička. Já jsem byl vždycky na hale pečenej, vařenej. Já jsem byl schopný tam prostě přijít ve dvě na trénink elévu, tam si bokem někde střílet, potom klidně dva svoje tréninky. Do toho ještě jsem pak žadvenil rodič, abych mohl zůstat na nějaký veterány nebo něco takového. Takže já jsem byl na hale furt. V posledních měsících zažil Pěnička raketový vzestup, který by mu mohli závidět i konstruktéři z vesmírného střediska na Floridě. Doletěl si pro zlato z mistrovství světa juniorů a přestoupil i do nejlepšího klubu současnosti, Mladé Boleslavy. Já jsem vlastně během sezóny řešil, že bych chtěl tu svoji kariéru brát ještě víc profesionálně, než jsem ji bral doteď. A rozhodoval jsem se mezi nějakýma zahraničníma týmama a Mladou Boleslaví. A nakonec jsem se rozhodl zůstat tady v Česku a řekl jsem si, že Boleslav mi nabídne to nejlepší, co tady je. Přestože mu je jen 19 let, své zkušenosti a rady spojené se střelbou předával Pěnička už v dresu Bohemians začínajícím hráčům v rámci střelecké akademie a pokračuje v tom i ve středočeském klubu. Když půjdu a udělám ten pohyb rychle, tak nemá šanci. Já se zaměřuju hlavně na trénování střelby, věnuju se tomu fakt už dlouho, řekněme nějakých 6 let. I vymyslel jsem si vlastní metodiku té střely, co si myslím, že je u toho důležitý, co by měli vlastně děti se naučit v tomhle věku kolem starších žáků a snažím se to praktikovat. Kdybych to řekl, rukama mi mohlo projít 200-300 dětí z různých týmů, klubů, různých věkových kategorií a různého pohlaví a zatím mi nikdo z těch dětí neřekl, že by mu to nic nedalo a že by to byla úplná blbost, že bych se na to měl vykašlet nebo něco takového. Takže vlastně kdo se to jako zkusí, tak pak jako zjistí, že mu to vlastně pomáhá a že jako cítí na sobě ten progres.